Pan Ferenc se ptá na automatickou převodovku a výměnu oleje. Zajímá jej, jestli stačí olej pouze vypustit, nebo se to musí i vypustit a propláchnout, jak píše. Jelikož slyším různé názory na tento problém, tak chci vědět ten váš. No, tak já jsem, můj názor na to není věc zcela relevantní. Já jsem zavolal panu Marvanovi což je e, kapacita z Přerova, který opravuje automatické převodovky celý život. Dlouze jsme si povídali a shodli jsme se zhruba na následujícím. Když vememe třeba 8-stupňovou převodovku CF, tak v případě, že e, ji takhle otevřeme, tak z ní vypustíme nějaké prostě 3,5-4 litry oleje. Další olej tam zbývá v e, hydrodynamickém měniči, v hadicích k chladiči toho oleje, je i k samotnému tomu chladiči. V případě, že tudíž chceme bez nějakého drahého dílenského vybavení ten olej dobře vyměnit, tak si budeme počínat tak, že, sundáme to, že vypustíme ten olej, sundáme víko, e Vyměníme filtr, nalijeme nový olej, převodovku proběhneme a uděláme to ještě jednou. Protože tím vyředíme i nějaké to množství oleje, které právě je jinak ukryto v tom hydrodynamickém měniči i v tom chladiči. Proto i pan Marvan by víc doporučil to moderní dynamické propláchnutí, na což existují speciální zařízení. To funguje takovým způsobem, že se to zařízení obvykle napojí na hadice k tomu chladiči od převodovky a ta převodovka se vyplachuje. To znamená, vtlačuje se do ní nový olej, starý olej je z ní vytlačován ven. V tu chvíli se obvykle na převodovku, která má uvnitř nějakých těch 4,5 litru oleje, spotřebuje třeba 12 litrů. Ovšem samozřejmě, téhle té operaci také musí předcházet sundání víka a výměna toho filtru. A v tu chvíli mnozí řeknou, no dobře, vy jste vyměnili filtr, víte, ten filtr je u všech automatických převodovek přístupný až po sundání vany, nebo aspoň u všech převodovek, které já znám. Jo. Tak lidi řeknou, No dobře, vy jste vyměnili ten filtr a teď do něj vtlačujete znovu ty nečistoty z těch skrytějších částí převodovky. Tak ano, to je věc, s kterou se částečně musí počítat. Jednak ten filtr má nějakou kapacitu a jednak v případě, že se v tom automatu mění olej pravidelně, tak tam těch nečistot až za stolik není. Ovšem, samozřejmě, kdo své auto miluje, naprosto ním žije a chce mu dopřát to nejlepší, tak ať to klidně udělá tak, že nejdřív převodovku propláchne, to znamená, tím dynamickým proplachem obětuje prvních 12 litrů oleje, pak sundávanou olej vypustí, vymění filtr a obětuje druhých 12 litrů oleje na naplnění a druhý proplach. Čili to pak je skutečně způsob, jak. V té převodovce vyměnit olej zcela dokonale. Zde zopakujeme, že výměna oleje v automatických převodovkách není v servisním plánu. Výrobci totiž tvrdí, že je olej celoživotní. Je pravda, že když obvyklé vývojové zadání u automobilu je 10 let nebo 250 tisíc kilometrů, tak opravdu naprostá většina automobilů toto vydrží s původním olejem v převodovce. Jelikož však český trh je motorizován vozy, které mají na je to výrazně víc, a to bez ohledu na to, zda to mají nebo nemají i na tachometru, tak doporučujeme následující intervaly výměn. Poprvé po 120 tisících kilometrů od nového vozidla a poté každých 60 tisíc kilometrů. Pak převodovky skutečně vydrží podstatně víc než 300, většinou i půl milionu kilometrů. Co se týče aut, kde nevíme, kolik má na je to, tak ten olej vyměníme hned. Koluje mezi motoristy určitý mýtus, že když se vymění olej v převodovce, která je stará, tak ona nám okamžitě klekne. On to v podstatě úplně mýtus není. Ono to jistou technickou logiku má, že ve výrazně opotřebené automatické převodovce všechny ty šlemy, co tam jsou, těsní vůle a zabraňují únikům tlaku. Ovšem, a když té převodovce vyměníme olej a vyčistíme ji, tak ta převodovka přestane v podstatě fungovat třeba třeba úplně hned. Ano, ale taková převodovka fungovala pouze způsobem, že jsem s ní jezdil jak opatrný pantáta bez úšek. Pomaličku, moc jsem na to nešlapal a takhle. Kdyby se na ní pořádně šláplo, pořádně se prohnala, tak přestala fungovat hned. Čili ano, je možné, že u výrazně opotřebené a zanedbané automatické převodovky výměna oleje přiblíží její konec, ten by však stejně nastal.